Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího dílu z hry Shakes and Fidget. Tentokrát mám půjčenou postavu Lukase 231, je to postava mého kámoše, s kterým právě teď volám. Čus. Jinak oba hrajeme na S23. No a jak bych to tady řekl, mám tady tu postavu půjčenou a zkusím z ní natočit podzemí, jestli ho dá. Uvidíme. Tak, tady. Komandýr. Moment, ty vogu. Mobily, zavraždit mobily. No, dobrý, tak mobil už je mrtvej, tak můžeme pokračovat. Dáme ho? Uvidíme. To byl výstřel. Nedal, přesně půlka. Zbylo mu 8 950 000. A ty seš v mínusu. Docela solidně. No, tak vlastně se hlavně tady jsem kvůli tady, aby jsem natočil podzemí, zdolat zvonivé prasknutí. A jinak toto je cech Pirátí na světě 11 a pozice 38, podzemí 35 z 50. Jak říkám, toto je půjčená postava Lukáše, který jinak se mnou hraje na světě 23. Jeho jméno je Goty1, je ve světě, teda je v cechu 6 metrů. A když tak pište, bereme od levelu 30, svět 23. A teď tady uvidíte ten nájezd a s timelapsem. Tak zatím čus. Show job. Some fresh to death looking plush. Ladies can't get enough. Got my fitness on looking buff, and all my people with my trust. Holding down for my city. If they're asking you, I'm not guilty. Only thing that I'm guilty of is making you rock with me. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Work it out. And it's going fast 'cause I feel like a superstar. Work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Work it out. Said our hustle's work is never through. We making it 'cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Said our hustle's work is never through. We
No, bylo to těsný, ale bohužel pozemko se nepovedlo. Ale jestli chcete víc těchto videí za třeba půjčené postavy, tak samozřejmě, když dáte lajky, když dáte odběry, tak může být všechno. Takže děkuju, že jste si shledli toto video a uvidíme se příště. Čau!